It's what they do. Brakes and mufflers. We're a bunch of mufflers. No plus marine drive, hands. Put on any Mýval. No, come there, you fool. Make a say. Oh, to tak se nemyslí, kámo. Mohl by tě tady hrát, on by tě máš zlato ve město. A jo, křupky tady z okna, on přijde zase. Já mám tu bramboru. Proč je to? No, je zrna. Zinder ještě neviděl, jako. Ne. Ne. Když mě potkávám běžně, takhle Mývali ty mají. Jo, vůbec práce. Já jsem na zahradě taky. Je drhá. To otevři, ne? Jsi žral na hrdě? A tady to kurva se odvírá jak? No. Už zatáhnu. Dobře volá.